Vítejte ještě jednou, vítejte vy všichni, kdo nás sledujete online. Vítám staré přátelé, vítám nové přátelé, vítám všechny, kteří jste tady. Máme takový nový letaček, který už pár týdnů tam je u toho stolu, kde jsou všechny informace o církvi, o tom, co děláme, o skupinkách mládeže a tak dále. Pokud ho nemáte, zastavte se tam pak u těch poradců a oni vám jej rádi dají. Dneska po bohoslužbě máme s pár lidma oběd pro nové partnery nebo pro zájemce o partnerství. Dneska ten oběd už je vyprodaný a jde nás tam asi 10 a větší stůl tam nemají, tak už nemůžeme vzít nikoho dalšího, kdo se nepřihlásil, ale pokud jste tady, chodíte do církve a chcete, aby tato církev byla vaší domácí církví, ke stolečku, tam jsou letačky, jak Dobroslav říkal, vyplníte to a já se vám ozvu. Jenom k vyplňování těch různých dotazníčků, které tam jsou, pište čitelně. A pokud jste něco vyplnili a já jsem se vám neozval, tak je to proto, že jsem ten mail nepřečetl anebo telefonní číslo nezjistil. Takže pokud jsem se vám neozval, zajděte tam znova a poproste, pokud píšete jako já, tak raději poproste někoho jiného, ať vám to vyplní, jo? Protože pak je velké nebezpečí, že to někdo další nepřečte. A skutečně minulý týden jsem se asi 6x snažil dovolat na jedno číslo a zkoušel jsem všechny kombinace, které byly a buď ten člověk uvedl nějaké záměrně špatné číslo, abych měl co dělat půlku týdne, anebo to byl nějaký omyl. Zajděte tam znova, napište ho nějak čitelně, nebo možná jste se spletli při tom vyplňování. Tak jenom takových pár technických věcí a teďka už půjdu k tomu dnešnímu slovu, k tomu, o čem chci dneska mluvit. Ví někdo z vás, jakové je téma? Proč Ježíš zemřel. Proč Ježíš zemřel? Budeme mluvit o smrti Ježíše a možná si říkáte, proč jsem tak pozitivně začínal, když budeme mluvit o smrti Ježíše. Víte, smrt Ježíše nebyla církvi nikdy vnímána negativně, ale vždycky byla pozitivní. Kříž se stal symbolem církve a symbolem křesťanství až mnoho let, troufnu si říct, až stovky let později, ale první církev nikdy kříž nepoužívala jako symbol, ale používala rybu. Jo, to byl symbol prvních křesťanů, podle čeho se poznávali. Pokud jste koukali na nějaké filmy, jako je Quo Vadis a jiné, tak z toho prvního století křesťanství, tak víte, že ti první křesťané byli pronásledováni do písku, kreslili rybu a podle toho prostě vlastně vyznávali, že jsou to ti, kteří jsou rybáři a kteří loví ryby, tak jak to Ježíš řekl, a taky prostě to slovíčko ichthys vlastně znamenalo ryba, ale to není dneska mým tématem. Ale to, co chci říct, je, že smrt Pana Ježíše Krista je tou nejpozitivnější věcí, která se nám mohla stát. A chci, abychom takovým způsobem tu dnešní bohoslužbu vnímali. Proč Ježíš zemřel? Všichni asi jste slyšeli někde, ať už jste křesťané, nebo přemýšlíte nad křesťanstvím, nebo vůbec nejste křesťané a někdo vás tady pozval, tak určitě všichni jste někdy slyšeli, že Ježíš zemřel proto, aby zaplatil za vinu lidstva, aby zaplatil za naše hříchy. A je to taková náboženská fráze, kterou říkáme, ale abychom to pochopili, tak musíme si položit otázku, jestli bylo za co zemřít. Jestli my jako lidé vůbec jsme vinni, protože pro dnešního moderního člověka je to asi jedna z největších překážek pro to, aby mohl nad křesťanstvím vůbec uvažovat, protože všichni jsme přesvědčeni o tom, že jsme dobří. Já taky. Já nemám rád, jo, když mi lidi říkají, že nejsem dobrý. A všichni se snažíme nějakým způsobem prostě být dobří a posouváme se prostě v tom, abychom byli lepší a zlepšujeme se a mnoho věcí okolo nás tlačí do toho, abychom byli lepší a lepší. To znamená jednoduchá v uvozovkách filozofická otázka, ale je člověk dobrý? Pojďme chvíli nad tím přemýšlet. Člověk byl dokonalý v ráji. Ale od doby, kdy raj opustil, tak vlastně přestal být dobrý, ale zároveň od doby, kdy raj opustil, tak se tam snaží vrátit. A čím víc se tam snaží vrátit, tak tím víc zjišťuje, že mu to nejde a proto víc pracuje na tom, aby byl lepší. A odtud pochází vlastně celá
jak to mám říct, odtud pochází prostě celé naše snažení, celé prostě hledání toho dobrého, že chceme být dobří, chceme být lepší. A naše společnost nám v tom hodně pomáhá, je celé odvětví psychologie a managementu a mnoha prostě jiných věcí, které tlačí na nás a úplně to jsou proudy, ne té vody živé, ale proudy informací, které nás učí to, jak se máme zlepšit, jak máme být lepší, v čem můžeme být dobří. Když v něčem jsi špatný, tak ti řeknou, určitě máš ale nějakou dobrou stránku a dobrou vlastnost. A já souhlasím s tím, že každý z nás máme nějaký mix prostě dobrého a zlého a proto ti poradci různí a psychologové ti řeknou, jak se soustřeď na tu dobrou stránku a tu vytáhni a ta špatná prostě někde se ztrátí. A nebo někdy vlastně nás psychologie učí, že vlastně všechno v nás je dobré. Jo? Že i ty v uvozovkách zdánlivě špatné věci, které se nám někdy stávají, tak jsou ve skutečnosti dobré a že je máme takhle přijímat a tak dále a tak dále. Nechci probírat všechny různé způsoby a odvětví a věci, které jsou, ale to, co chci říct, je, že dnešní svět je nemocný, dnešní svět je posedlý tím, abychom byli lepšíma lidma. Abychom lidstvo upgradeovali, abychom ho vylepšili, abychom ho posunuli prostě někde dál a děláme všechno možné pro to. Bible to řeší a mluví o takzvaném ospravedlnění skrze skutky. O čem je ospravedlnění skrze skutky? Já přece nejsem tak špatný. Nejsem tak špatný a Bůh mě musí přijmout kvůli prostě těm mým dobrým vlastnostem a dobrým věcem, protože je mnoho horších lidí, než jsem já. Jak se koukám na vás, tak s tím tvrzením souhlasím. Vy jste dobří lidé a je spousta horších lidí na světě, než jste vy. Vypadáte prostě skvěle. Já si myslím, že jsem lepší než mnoho jiných lidí. Asi můžou být lepší lidi, než jsem já, že jo? Záleží podle čeho to měříme. A každý z nás asi si řekneme, no, když se podívám na svůj charakter a na všechny věci, možná najdu někoho, kdo je trochu lepší, než jsem já, ale určitě jsou horší, než jsem já. A ty horší vlastně používáme proto, abychom nějak nadzvedli to naše ego. A apoštol Pavel píše a říká, jestliže byl Abraham ospravedlněn ze skutku, má se čím chlubit, ale ne před Bohem. Jestliže Abraham byl ospravedlněn ze skutku, udělal spoustu dobrých věcí a má se čím chlubit. Myslím si, že mnozí z vás se máte čím chlubit. Já si myslím, že se mám čím chlubit, ale ne před Bohem. Ne před Bohem. Proč? Neboť co praví písmo, uvěřil Abraham Bohu a bylo mu to počítáno za spravedlnost. To znamená, to, na co Bůh hleděl u Abrahama, byla víra. Bylo to, že uvěřil. Nebylo to to, jestli udělal něco dobře, nebo to udělal špatně. A mimochodem, Abraham udělal pár seků ve svém životě. Například prodal svoji manželku faraonovi, že jo, aby ho nezabila a tak dále. A nebudeme mluvit o všech těch věcech, ale prostě udělal nějaké věci, tak jak konec konců mnoho lidí v Biblii. Když si čtete ty biblické příběhy, tak to nejsou vždycky stoprocentně pozitivní osobnosti, které jsou nějakým znakem něčeho ryze pozitivního. Někdy se díváme na tu věc dobrá a zlá ještě jinými očima nebo jiným způsobem. Někdy si říkáme, když se nám stane něco špatného v životě, určitě jste to zažili, anebo znáte někoho takového, protože je to všude kolem nás, že se ptáme otázku a říkáme, proč se to stalo zrovna mně? Ptali jste se někdy takovou otázku? Proč zrovna já? Víte, co je pod podtextem té otázky? Já jsem přece lepší než ostatní. Proč zrovna já? Proč by to mělo potkat mě? Proč to nepotkalo tam toho? Jo, a všichni máme nějaký seznam padouchů a seznam lidí, prostě, kterým bychom přáli nějakým způsobem to zlo, aby se jim dařilo. Proč já? Proč já tím procházím? Proč já jsem nemocný? Proč já vypadám takhle? Proč zrovna já? Proč já? Proč já? Proč já? Zkusme si to otázku otočit. A proč ne ty? Rozumíte, jsou tisíce lidí, kteří jsou nemocní. Proč zrovna ne ty? Jsou tisíce rozpadlých manželství.
Proč zrovna ne to tvoje? Jsou tisíce prostě jiných lidí, kteří trpí jiným způsobem, kteří žijou v chudobě a umírají a jsou mnohem, mnohem hůř na tom, než jsme my, v naší části světa. Proč zrovna ne my? Jenom zatím filozofuji, jo? Jenom vám zase vám otázky do našich myslí, do našich hlav. To znamená, my v životě neustále jsme tlačeni do toho, abychom přijímali nějaké role, ve kterých v uvozovkách hrajeme nějakým způsobem to nejlepší, co umíme ze sebe dát. Ale já se vás chci dneska zeptat, byli jste už někdy unavení z toho, že se stále snažíte být lepším a lepším a lepším člověkem? Já jo, já jsem párkrát v životě zjistil, já už nechci dál hrát ten závod. Hrajeme různé role, které nám život dává. A je správné, že je hrajeme, protože díky tomu nějakým způsobem lidstvo se vyvíjí. Jo? Ale snažíme se být, já nevím, dobrým manželem, dobrou manželkou, dobrýma rodičema, dobrýma dětma, dobrým žákem, dobrým zaměstnancem, dobrým šéfem v práci pro jiné lidi, dobrým vedoucím, dobrým, já nevím, cokoliv prostě, co je okolo nás. Snažíme se nějak dobře zapůsobit na opačné pohlaví, aby si nás někdo všiml, že jsme svobodní. A snažíme se vylepšovat naše prostě fyzičky a všechno možné, aby přece to musí nějak zafungovat, jo? Abych byl prostě lepší, aby někdo o mě prostě zavadil. A když ne, tak cítíme pocit viny. A říkáme si, já jsem zůstal prostě na oce, já jsem, jo, mě se to nedáří, já jsem podělal moje manželství, já jsem podělal, já nevím co, moji školu, moje vzdělávání, já jsem podělal všechny věci v práci a já jsem ublížil tamtomu a tamtomu a zapasíme vlastně s tím pocitem viny, který je okolo nás. Jednu z největších v úvozovkách her, kterou hrajeme, a děláme to čas od času všichni, je to, že si hrajeme na dobrého křesťana. To je taková ta náboženská hra, kdy vlastně přijímáme to, že jako křesťan přece bych měl vypadat jako Ježíš a dělat věci jako Ježíš a proto se musím ještě víc snažit a víc se modlit a víc se postit a víc dělat a víc jít prostě do toho a pak přijdeme do církve a už si myslíme, jo, že to všechno už nějak zvládáme před nějakou dobu. Už tam chodíme a už jsme pár kázání slyšeli a tak dále a znáte už skoro všechny myšlenky Staška na spaměť a myslíte si, že prostě to máte. A pak se stanou dvě věci. Buď se nám někdy stane, že selžeme v něčem a neumíme se pak s tím vyrovnat, že jsme si říkali, přece já tak dlouho už chodím do církve, jak se to mně mohlo stát? A nebo se stane ta druhá část, která je popsána v tom příběhu o marnotratném synovi, kdy uvidíme, jak někdo jiný, kdo úplně všechno zoral, spackal, zničil, jak se prostě vrátil, najednou zvedá ruce, uctívá Boha a říká, haleluja, Bůh je dobrý. A ty tam sedíš na té lavici a říkáš si, já nevím, jaké slovo použít. Ty hajzliku jeden prostě. Zatímco já jsem tady chodil, zatímco já jsem byl hodný křesťan, zatímco já jsem všechno dělal správně a poctivě, ty jsi někde běhal prostě po světě a ve hřichu a já jsem si tady odpíral prostě, já jsem tady sloužil, já jsem tady ukládal židličky, já tady v církvi už hraju prostě 30 let a co jsi dělal ty těch 30 let, kde jsi byl? Jo? A najednou se vyrovnáváme s tím, s čím ti dva brachové tam bojovali. Říkáme, jak to, že Bůh někomu může jen tak odpustit a najednou ten člověk prostě je zpátky. Pořád ten stejný problém, který v různých podobách ho vidíme znova a znova. V době Ježíše měli Židé celý náboženský systém, který jim umožňoval, když se ho trochu nějak naplňovali a dodržovali ten zákon a oni to měli přesně rozdělené. A proto měli takové ty věci, že rozdělovali ten kopr a kmín a oddělovali přesně desátky a všechny věci chtěli dělat správně a všechno měli popsané. A někdy, když se lidé stávají křesťanama, tak vlastně chtějí po mně takový seznam.
přijdou do církve a řeknou, co mám dělat správně. Minulou neděli jsem o tom trochu mluvil, jo? Že se snažíme najít tu hranici, po které bychom mohli jít, aby to bylo správné, abych byl dobrým křesťanem. Jo, a lidé se mi ptají otázky typu, mám platit desátky z hrubého příjmu nebo z čistého příjmu? Mám to dělat takovým způsobem nebo takovým? Můžu jednou za měsíc si dovolit nejít do církve? A podobné prostě otázky, které vlastně vycházejí z toho, že chceme nějakým způsobem vědět, co je správné, aby jsme dělali, aby jsme mohli říct, já jsem dobrý. A Židé v tom vynikali, byli úplně na špici. A chodili a ti nejlepší prostě byli oslavovaní. Na ulicích lidi před něma ustupovali a klaněli se jim, protože to byli ti dobří a správní Židé. A do toho všeho přišel Ježíš a celé to obrátil vzhůru nohama. Ježíš přišel a šel za prostitutkama, šel za celníkama, šel za těma největšíma hříšníkama, s něma byl, neustupoval z cesty všem těm farizeům, kteří byli dobří a celý náboženský svět si říkal, doprčit, něco tady je špatně. Ježíš by měl být prostě jako ten dobrý člověk, Ježíš by měl být prostě s těma všema dobrýma, kteří to dělají správně, protože je dobrý, takhle přemýšleli o Ježíši. A Ježíš byl najednou úplně s jinou skupinou lidí a všichni říkali, něco se podělalo, proč Ježíš je tam a není tady, kde by měl být. Přátelé, lidstvo od ráje extrémně touží po tom, aby člověk byl dobrý a protože se mu to nedáří, tak stále víc a víc tlačí na pilu. Ale to tlačení na pilu způsobuje jenom to, že spotřebováváme stále víc a víc léku na všechno, co prostě v našem těle díky tomu tlačení je vlastně pokaženo. Ten problém, který máme, je problém viny. Problém viny je v tom, že pokud se cítím vinný, ale nechci být vinný, tak se musím nějakým způsobem obhájit. A proto se začínám obhajovat. Rozumíte? Cítím vinu na sobě a protože nechci, ten pocit viny je mi nepříjemný, nevím, jak se s tím vypořádat, tak se snažím obhajovat a snažím se vysvětlit, ale já jsem dobrý. Já nejsem jako tamti a tak dále. O těch všech věcech jsme už mluvili. Pokud budeš obviněn a nechceš se cítit viny, musíš si najít obhajce. Musíš se z toho nějak vyhrabat. A v tom právním systému, právním světě to všichni známe, ale v tom každodenním životě to často děláme. Protože neseme na sobě ten pocit viny, neustále ho máme, tak neustále máme potřebu obhajovat, že jsme dobří. Když se podíváte do evangelií, tak v Biblii je takřka v každém evangeliu je zapsaný jeden zvláštní příběh. Já vám ho přečtu. Přečtu vám ho z dvou evangelií, z Matouše a z Marka. A je tam řečeno, a když vycházel na cestu, přiběhl jeden člověk, poklekl před ním, před Ježíšem a ptal se ho, dobrý učiteli, co mám učinit, abych získal věčný život? A víte, co mu říká Ježíš? Ježíš mu řekl, proč mě nazýváš dobrým? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Šokoval vás někdy ten příběh? Za Ježíšem někdo přichází v takovým náboženským způsobem. Ten člověk si kleknul před ním a říká, učiteli dobrý. A nemyslím, že to myslel nějak pokrytecky. On byl zvyklý a byl naučený, prostě, že takovým způsobem přistupovali k těm farizeům a k těm lidem náboženským, kteří všechny ty věci dodržovali a plnili. A on Ježíše takhle viděl, proto mu dává tu úctu a říká, ty jsi dobrý, řekni mi prostě, co mám dělat. Matouš nám to ještě popisuje trochu jinak. Přečtu vám to ještě z Matouše, to Matouš 19, 16, 17. A hle, přistoupil k němu jeden člověk a řekl, učiteli, co dobrého mám učinit, abych obdržel věčný život? Co dobrého mám učinit, abych obdržel věčný život? To znamená, on přichází za Ježíšem a říká, řekni mi, jaký skutek mám udělat. Mám dát víc desátku, mám dávat místo 10-20%, mám světit místo jedné soboty dvě a přibrat ještě pátek k tomu, nebo co mám dělat? Čekal prostě něco, co mu ten člověk řekne, jakým způsobem mu poukáže na to a řekne, hele, ještě tady tu věc k tomu přidej, ještě tohle to prostě dělej. A víte, co mu Ježíš na to odpovídá?
učiteli, co dobrého mám učinit, abych obdržel věčný život. On mu řekl, proč se mě ptáš na dobré? Proč se mě ptáš na dobré? Jiným slovem mu říká, proč se mě ptáš na skutky? Teď o těch skutcích to vůbec není. Nemůžeš udělat nic dobrého. Jo? Proč se mě ptáš na dobré? Jeden je dobrý a to je Bůh. Chceš-li vstoupit do života věčného, zachovej přikázání. A pak se tam baví o těch přikázáních a Ježíš mu mluví, jo, můžete si přečíst ten příběh. Ale to klíčové, co chci říct, je, že přichází za Ježíšem někdo a nazývá ho dobrým a ptá se na to, co má udělat pro to, aby byl dobrým. A Ježíš mu říká a odpovídá mu jinými slovy, nemůžeš udělat pro to nic. Protože jedině Bůh je dobrý. Žádný skutek na této zemi se nějakým způsobem se Bohu nezalíbíš. Nic neuděláš proto. Právě proto, že ten problém viny, o kterém by se dalo mluvit ještě další hodiny, ale že ten problém viny na lidstvu od odchodu z raje vlastně trvá celou dobu, tak právě proto přišel Ježíš. Proto přišel Ježíš a proto umírá na kříži, aby se vypořádal s tou vinou. On vlastně umírá za ty naše chyby, za tu naši vinu. A když my přijímáme oběť Ježíše, která se stala na kříži, tak přijetí viny se stává najednou extrémně osvobozující. Rozumíte tomu? Přijímáme vinu, ale ne trest, protože někdo jiný byl potrestán. A proto pokud porozumíme jádru křesťanství, tak vlastně vyznávání hříchu, přiznání viny, přiznání nedokonalosti, přiznání toho, že já to nezvládám, se stává tou nejkrásnější věcí, která tě může potkat, protože tě to osvobozuje. Nikde jinde v životě to nezažiješ. Protože kdybyste po mně chtěli, abych vám říkal svoje hříchy, abych vám říkal, co jsem špatného udělal a v čem jsem nedokonalý, tak mi to bude nepříjemné. Proč mi to bude nepříjemné? Protože si myslím, že mě přijímáte na základě toho, jaký jsem. A můžete říkat, že to tak není. Můžete mi tvrdit cokoliv, ale stejně vím, že někde uvnitř každého z nás to tak je. Že se přijímáme navzájem na základě prostě nějakých měřitek. Jinými způsobem hledáme lásku, z které jsme vypadli, se k tomu ještě vrátím. Jo? Hledáme lásku a tu lásku nemůžeme najít a proto se víc a víc snažíme. A když bych najednou vybalil na vás nějaké svoje špatné věci, tak si říkám, já přijdu o tu lásku, já přijdu o to přijetí. Proto mi to je nepříjemné. Ale poslouchejte teďka dobře, poslouchejte dobře. Pokud Ježíš přišel, aby zaplatil za naši vinu, tak on se s váma chce setkat ne v tom, že jste dobří, ale v tom, že jste špatní. A proto, když já za ním přicházím a říkám mu, Ježíši, mně se to nepovedlo, tak on říká, to je super, konečně jsi to pochopil, že tobě se to povést nemůže. To, mluvit s Ježíšem o mých vlastně vlastnostech, které se mi nepodařily, je ta nejvíc vzrušující věc, která může být, ale zároveň to nefunguje nikde jinde, jenom mezi Bohem a tebou. Proto vyznávání hříchu na prvním místě, někdy ti lidé můžou pomoct, ale vyznávání na prvním místě se má dít mezi Bohem a tebou. Nikdy ne mezi člověkem a člověkem. Člověk v určitých situacích ti může pomoct, protože tě může vést nějakým procesem odpuštění, ale Bohu potřebujeme vyznávat naše hříchy. S Bohem potřebujeme mluvit o našich pádech, o našich nedostatcích. Ale to, co je vysvobozující, to, co je fascinující na tom příběhu, o kterém dneska mluvím, to, co je fascinující na kříži je, že já už nemusím. Cítíte to v tom? Celý život prostě žiješ tím, že od malička, když si vykuknul z peřinky a začal si chodit, tak byli rodiče a byli učitelé a byl někdo. A po dnešní den ti furt někdo říká, v čem si ještě nedokonali a v čem se můžeš vylepšit. A někdy nám může jít hlava z toho kolem. Ale není žádné jiné místo, kde nemusíš. Jediné místo, kde nemusíš, tak je u nohou Ježíše.
tak je u kříže, tak je v tom okamžiku, kdy přijmeš vlastně to, že Ježíš za ty viny zaplatil a přicházím za ním, přicházím nahy, přicházím za ním prostě takový, jakový jsem a říkám, Ježíši, já si před tebou na nic nemusím hrát. Já prostě jsem tady takový, jaký jsem. A to je strašně uvolňující a osvobozující. Nevím, jestli se mi to daří vám vysvětlit, protože víc než vysvětlit, to potřebujete prožít. Potřebujete prostě zažít ten okamžik, kdy najednou se nadechneš a řekneš, wow, to chutná dobře, já nemusím být lepším křesťanem, přece nestaneš lepším křesťanem, už jsi nejlepším křesťanem. Já nemusím být lepším člověkem, protože už jsem tím nejlepším člověkem, pokud jsem v Kristu. Už k tomu prostě nic nedám, protože pokud jsem oblekl Krista na sebe, tak jsem stejný, jako je on. To je to, co píše písmo, že pokud jsme s ním se připodobnili ve smrti a pokud jsme s ním zemřeli, tak budeme stejně tak ve slavě vypadat jako on. A proto ty věci jsou tou dobrou zprávou, která vlastně přinašela a měnila prostě celé dějiny. Problém je, že náboženství to znova obrátilo a otočilo a využilo to proto, aby znova říkalo, najdeme si těch pár dobrých křesťanů. Ty jsi dobrý, ty jsi špatný, ty jsi dobrý, ty jsi špatný. Vybereme prostě ty dobré a s těma dobrýma vytvoříme nějaký klub dobrých křesťanů. Já vám chci říct, CBAčko nikdy nebylo a nikdy nebude dobrou církví. Protože taková není. Jestli hledáte nějakou dobrou církev, běžte, nevím kam, běžte do KSK. Dělám si legraci. Běžte, najděte si prostě jinou církev. Ale tady ne. Protože tady jsme tím, kým jsme. A nehrajeme si na to, že jsme dobří. Tady, já jsem kdysi před lety, už jsem to dlouho nekázal, asi někde bych měl, ale před lety jsem měl takové kázání, kterým jsem provokoval. A to kázání mělo název Dovolme lidem v církvích řešit. Protože mnohokrát máme nastavenou církev tak, že to je pro ten klub vyvolených, kteří jsou dobří, kteří už to zvládají, kteří už nemůžou padnout. A když náhodou padneš, tak pak máš dvě věci. Buď zatloukat, aby na to nikdo nepřišel, anebo jednoduše z té církve odejít, protože najednou cítíš, že tam není místo pro tebe, že tam není prostor pro tebe. Přátelé, já nevidím Ježíše takového. Zlobte se na mě nebo ne, ale Ježíš byl člověk, který šel za těma ztracenýma lidma. Ten příběh o marnotratném synovi, to je příběh o křesťanovi, který odešel z domu, který odešel od otce. To není příběh nějakého člověka, který neznal Boha a vyrůstal někde ve vepříně a pak ho nějaký otec adoptoval. To je příběh o nás, o křesťanech. To je příběh o tom, že každý z nás můžeme někdy zažít to, že se někde ztratíme, že zabloudíme. A já vám chci říct, že tady, v této církvi, nemůžu mluvit za jiné, doufám, že je mnoho dalších takových, ale tady v této církvi, dokud já tady budu stát, tak tady vždycky bude místo pro ty, kteří se chtějí vrátit domů, kteří chtějí přijít domů zpátky, kteří zabloudili, kteří se ztratili, kteří podělali úplně svůj život, kteří se dostali někde, kde nikdy se v životě nechtěli dostat, ale najednou říkají, já už mám toho dost, že furt na mě někdo tlačí, abych byl lepší a lepší. Já se chci vrátit domů. Já chci jít k otci. A já ti chci říct, že otec na tebe čeká s otevřenou náručí, aby tě přijal. Budu končit jedním ještě biblickým textem. V Markovi ve 2. kapitole 17. verši říká Ježíš toto. Když to Ježíš uslyšel, řekl jim, lékaře nepotřebují zdraví, nebrž nemocní. Nepřišel jsem povolat spravedlivé, ale hříšné. Pokud se chceš setkat s Ježíšem, musíš se stát hříšníkem. Pokud jsi dobrým člověkem, lituji, ale nemůžeš být přijatý Ježíšem. Ježíš se s náma nesetkává v našich dobrých věcech, ale setkává se s náma v našich pádech. Já nemluvím teďka to, že si máš vymyslet, v čem zítra zhřešíš, aby tě Ježíš našel. Ale já mluvím o tom,
že potřebujeme přiznat to, jací jsme a přestat si před ním hrát a otevřít, uvolnit, pustit ty věci. A to je to, co vám říkám, že to je ta největší svoboda, jakou můžete zažít. Ty najednou víš, wow, on mě přijímá, já nemusím. To není o tom, kolik kapitol z Bible jsem si přečet. To není o tom, co jsem udělal dobře, ale to je o tom, že mám tatu, který na mě doma čeká. Proto Ježíš říká, pokud se nestanete jako malé děti, nikdy nevejdete do Božího království. V čem jsou malé děti? Malé děti jsou naivní v tom, že oni si neumí nic zasloužit. Oni lásku prostě berou. Oni všechno podělají a přiletí domů a skočí vám do náruče a obejmu vás a tak dále. Ale my z našich dětí pak vychováme ty dospělé a víte, v čem jsou dospěláci? Najednou prostě si něco podělal a najednou ti ten zvoneček zvoní někde nahoře a říkáš, nemůžeš jít domů za tátou. Musíš to nějak odčinit. Musíš to nějak oddělat. A i v těch vztazích, vlastně, nebo to funguje ve vztazích mezi váma, manžele, přátelé, že jo? Něco se podělalo, najednou cítíš ten blok. Najednou říkáme, něco mezi náma je. Najednou prostě nemůžeš volně, svobodně přijít. Takhle to funguje prostě v tom dospěláckém světě a já teď to nehodnotím, jestli to je dobře nebo špatně. Ale to, co říkám je, že my ve vztahu k Bohu máme být jako malé děti. A malé dítě může, já nevím, vám rozbít doma vazu za 20 tisíc, kterou máte po svém pradědečkovi a byl to ten nejcennější kus, který jste měli, ale to dítě jde a obejme tě a skočí na tebe a možná pláče, ale vůbec mu to nezabraňuje v tom, aby tvoji lásku prostě přijímal. A takový je přesně Bůh. A to Pán Bůh po nás chce. Abychom se stali jako ty malé děti, protože Ježíš přišel ne pro ty dobré, ne pro ty dokonalé, ale Ježíš přišel pro lidi, jako jsem já a jako jsi ty. Pro ty, kterým se to někdy nepovede, kterým se to někdy nepodaří. A to, co dneska chci s váma komunikovat, je, že Ježíš přišel proto, aby jsme si před ním nemuseli už na nic hrát. A proto chci, aby jsme sundali ty masky z nás. Představ si, že tě někdo přijímá ne na základě tvých úspěchů, ale na základě tvých neúspěchů. Nikde ve světě to nenajdeš. Všude okolo nás je to, že jsi přijímány na základě tvých úspěchů. Pokud budeš mít dostatečně nasportovanou postavu, tak si tě možná někdo veme. Pokud budeš mít, já nevím co, pokud budeš úspěšný v zaměstnání a dostatečně budeš dělat svou kariéru, tak možná prostě tě někde zaměstnají a dají ti víc peněz a povyšší tě. A neustále se snažíme hrabat nahoru po těch schodech. Ale jediné místo, kde můžeš přijít takový, jaký jsi, tak to je u nohou Ježíše, to je u kříže. Proč je to tak strašně důležité? Protože odpuštěno nám může být pouze na základě toho, co přiznáme. Pokud nepřiznáš svoji vinu, tak ti nemůže být odpuštěna. Je to extrémně osvobozující, protože najednou si uvědomuješ, že ty už nemusíš, já už nemusím si zasloužit lásku. Já nemusím být dobrým křesťanem proto, aby mě otec přijal, ale já vím prostě, že to mám. Je to nezasloužená láska. Je to přijetí té lásky agape. Vlastně lásku nemůžeš nikdy dostat, pokud přicházíš k Bohu, tu boží lásku nemůžeš dostat, pokud přicházíš k Bohu a nabízíš mu něco. A říkáš mu, Pane Bože, daří se mi to, už jsem prostě 14 dnů nezhřešil, jo? Nebo já nevím, co nabízíte Bohu. Přinášíš mu prostě nějakou věc a myslíš si, že on řekne, wow, to je krásné, Marketko, díky prostě, že už fakt nehřešíš a na základě toho ti prostě dám lásku. Ne. Bůh říká, sorry, dneska prostě takhle to nefunguje, já tě miluji, ale já chci, aby si pochopila, že za mnou nemůžeš přicházet s tím, co mi nabízíš. Proto je to důležité. Je to místo, kde jsme milováni, abychom lásku mohli dávat tam, kde není. Jako lidé jsme vlastně stvořeni tak, že když přijímáme lásku, tak jsme ji schopni dávat. Někdo se do tebe zamiluje a ty najednou zjišťuješ, že ho miluješ taky. Proč to tak funguje? Protože takhle jsme naprogramovaní, takhle jsme stvořeni, takhle láska funguje. Ona se nějakým způsobem v nás odráží a my jsme jako zrcadlo, které ji prostě předává dál. Znamená, aby si lásku mohl dávat, tak ji potřebuješ přijímat.
Ale mnohdy jako lidé říkáme, no jo, ale odkud mám brát lásku, když mě nikdo nemiluje? To je velká pravda. A možná se dostal do bodu, kdy jsi vyčerpal všechny vztahy, kdy skutečně tě tady na zemi nemá nikdo rád. Ale to je ten okamžik, to je ten bod zlomu. To je to, kdy můžeš právě jít k Bohu a bez toho, jestli jsi to zasloužil nebo ne, tak Bůh tě miluje, Bůh tě zahrnuje láskou a když se potkáš s ním v tom okamžiku toho zlomu, tak on tě zahrnuje láskou a ty najednou můžeš vycházet spod něj, můžeš vycházet z toho okamžiku a můžeš milovat svět, můžeš milovat nepřátele, můžeš milovat tam, kde to nikdo jiný prostě by nečekal. A najednou svět je prostě změněný, svět vypadá prostě jinak a věci vypadají jinak, protože je pár lidí, kteří po tom světě chodí a kteří dokážou milovat tam, kde by to někdo jiný nečekal. Já jsem před lety, na začátku 90. let, jsem často jezdil do Čečny a pracovali jsme tam v různých humanitárních projektech ve válce, která byla mezi Ruskem a Čečenskem. A potkávali jsme ruské vojáky nebo ruské občany toho Čečenska a ti nám vyprávěli svoje příběhy, co jim čečenští rebelové udělali a pak jsme šli za Čečencema do nemocnice a oni nám vyprávěli svoje příběhy. Já jsem nikde v životě neviděl tak silně přítomnou nenávist, jak mezi těmi dvěmi národy. Každý jenom vyprávěl o tom, až se uzdravím, až mi bude trošku líp, tak vlastně skočím nějakým způsobem do obchodu a nakoupím nějaké zbraně a půjdu a budu zabíjet ty druhé. Budu to do nich střílet, budu to palit, protože oni mi udělali to a to. Já jsem jeden večer, jsem ležel na posteli tam a modlil jsem se a říkal jsem Bohu, Bože, jakým způsobem se tohle může zastavit? Co můžeme udělat pro to, aby ty dva národy se mohly smířit? A tenkrát mi pan Bůh poslal zpátky do České republiky a řekl mi, prožil jsem asi 3x nebo 4x ve svém životě, kdy Bůh jasně ke mně mluvil a když jsem věděl, že to bylo od něj. Nejsem takový ten člověk, který každé pondělí vstane a řekne, co mu pan Bůh řekl. Jo? Závidím vám, kteří to takhle máte. Bůh se mnou mluvil několikrát, ale když se mnou mluvil, tak to změnilo můj život navždy. A to je jeden z těch okamžiků, kdy Bůh se mnou mluvil. A řekl mi, jeď zpátky do České republiky. Začni zakládat misijně smyšlející sbory, misijně smyšlející církve. A z těch církví začni vysílat lidi, kteří pro mě půjdou do těchto národů a budou milovat tyto lidi, protože jedině láska může zlomit tu nenávist, která tady je. A já vás teďka neposílám do Čečenska, ale myslím si, že spoustu nenávisti, spoustu zla je okolo nás. A není to jenom o tom, že ty zažiješ ten okamžik toho, kdy se nadechneš a kdy jsi svobodný. Ale to, proč to je tak extrémně důležité, o čem dneska mluvím, je, že když ty zažiješ tu Boží lásku, tu bezpodmínečnou Boží lásku, tak najednou jsi schopen milovat. Najednou jsi schopen milovat tam, kde ti někdo ublížil. Najednou jsi schopen odpustit tam, kde bys to vůbec prostě nečekal. Jsi schopen jít proti proudu. Najednou budeš jako člověk, který bude zářit láskou, oplivat láskou a lidé ti budou říkat, jsi zbláznil, proč děláš ty věci tak, jak je děláš. A si budeš jenom usmívat a budeš říkat, protože jsem milovaný. Protože mě můj táta miluje. Protože jsem s ním a z té lásky ty věci vyplývají. Pokud vám to zní jako fantazie a říkáte si, že to jsou pouze slova, je to proto, že jste to ještě nezažili. A já vás chci vyzvat, abyste dneska otevřeli Bohu svoje srdce a nechali se Bohem milovat. Odpuštění, uzdravení, osvobození mohu dostat jedině tenkrát, když si uvědomím, že si ho nezasluhuji. Slyšeli jste to? Odpuštění, uzdravení, osvobození, cokoliv chceš dostat od Boha, tak to můžeš dostat jedině tenkrát, když si uvědomuješ, že si to nezasluhuješ. Když se modlíte za uzdravení a říkáte, Bože, proč se to stalo mně? Sorry, ale já se obávám, že to je tou největší překážkou, proč uzdravený nejsi. Protože vlastně říkáš, proč jsi nepotrestal někoho jiného? Proč jsi potrestal mě? Bereš to jako to, že ty jsi lepší a proto by se to tobě stát nemělo.
Ale Bůh říká, já ti chci dát uzdravení, já ti chci dát odpuštění, já ti chci dát svobodu od hříchu, já ti chci dát všechno, ale ty musíš přijmout tu vinu. Člověk je stvořený pro lásku a proto po ní touží. Proto toužíme potom vrátit se do raje a být milovaní Bohem. Proto ji tak strašně moc hledáme. V raji jsme opustili lásku, cítíme se sami a proto hledáme, jak si můžeme zasloužit. Nikdy ji nezískáme skrze naše dobro, skrze naše skutky. Cesta do raje vede skrze uznání viny a přijetí kříže. Skrze přijetí odpuštění, které Bůh za tebe udělal. Náboženství, poslední věta, pak se půjdeme modlit. Náboženství je přijetí viny bez kříže. A přijetí viny bez kříže je tím největším peklem, které si pro sebe na tomto světě můžeš vytvořit. Pokud jsi náboženským člověkem, tak to poznáš tak, že jsi vlastně přijal celý ten systém, jak máš žít a co máš dělat. Ale nepřijal si odpuštění a nepřijal si kříž. A jsi jako ten, který táhne celé to jeho náboženství na svých bedrech. A říká si, já musím být lepší, já to musím dokázat. Dokázala to Iva, já to musím dokázat taky. Dokázal to Denis, já to musím dokázat taky. A to břemeno se stává těžší a těžší a těžší. Jenom z toho důvodu, že Pán Bůh ti chce říct jednu jednoduchou informaci. To břemeno neutáhneš. Přijmi prostě to, že jsi špatný. A když to přijmeš, tak najednou to způsobí, že budeš volný a svobodný. Protože si řekneš, to jsem já, ale já v tom můžu prostě žít, protože někdo za mě zaplatil, někdo mi odpustil. Já jsem to podělal, ale někdo mi odpustil. Já pozvu celou tu kapelu, která tady dneska byla, aby přišla znova, pokud tady je, a budeme zpívat poslední píseň. A já se chci v té písni ještě, nebo předtím, než ji budeme zpívat, tak se chci modlit. A chci se modlit s váma, kdo jste ještě neudělali rozhodnutí pro Ježíše. A kdo jste mu nedovolili, kdo jste ještě nikdy neřekli, Ježíši, přijď a miluj mě. Já chci jít prostě ke kříži. Já chci jít prostě do toho, já chci odpustit sám sobě. Pokud si to ještě nikdy nezažil, nikdy neudělal, pokud si nikdy nedal svůj život Ježíši, tak přestaň se snažit a přijď dneska k Bohu. Přijď dneska k němu a řekni mu, Bože, tady jsem takový. Já jsem to možná zoral, já jsem udělal spoustu chyb ve svém životě, ale dneska jsem tady a volám k tobě, Ježíši, přijď a přijmi mě. A on to udělá, on to udělá. Pokud nás sledujete online a je to váš případ a víte, že jste ještě nikdy nedali svůj život Bohu, tak vás chci teďka povzbudit k tomu, abyste to mohli udělat. Možná někteří z vás jste zabloudili a odešli, když jste byli křesťané, ale pak jste opustili ty věci a bloudili jste různě. Možná někteří z vás jste byli odsouzeni náboženstvím za to, co jste udělali. A proto jste odešli od Boha, někde bloudíte. Ale dneska je čas, ať jste tady v tomto sále, anebo u svých televizních nebo mobilních obrazovek, dneska je čas pro to, abyste se vrátili domů, abyste se vrátili k tátovi, abyste se vrátili k tomu, který vás strašně moc miluje. A já se chci zeptat teďka jednoduchou otázku, jestli tady v sále je někdo takový, jestli tady v sále je někdo takový, kdo se chce modlit se mnou tuto modlitbu a kdo chce říct, Ježíši, tady jsem, přijmi mě, já ti chci dát svůj život a já chci už skončit se svým snažením a chci se odevzdat tobě. Není v tom žádný trik, nebudu chtít nic víc po vás. Pokud vy budete chtít, můžete pak přijít. Děkuji, díky moc, vítám vás. Ještě někdo takový, jako tady tento muž, kdo chce, děkuji, ještě někdo, zvedněte svoji ruku nebo přijďte tady za mnou, cokoliv z toho, ale dejte mi to nějak najevo, díky. Ještě někdo, kdo chce udělat to rozhodnutí, minimálně 3 lidé jsou tady v sále, kteří dělají toto rozhodnutí. Pokud jsi tady a ještě jsi mi to nedal najevo, já se ptám proto, že Bůh se na to dívá. A je to svým způsobem tvoje ano. Ježíš se vždycky ptal lidí, co chceš, abych ti udělal. A lidé to museli nějakým způsobem projevit a říct. Když nic neřekli, tak Ježíš kolem nich prošel a nic se nestalo. Ale když zavolali na něj, když to dali najevo, tak Bůh konal.
Proto se ještě jednou ptám, je tady někdo, kdo to ještě nedal najevo a kdo chce dát svůj život Bohu? Díky, díky. Ještě někdo? Pokud nás sledujete, tak samozřejmě nevidím vaši ruku nahoře přes ty kamery, ale modlete se teďka spolu s náma. Modlete se tu modlitbu přijetí Ježíše. Požádáme Ježíše, aby přišel, aby se stal naším pánem, aby s náma žil na věky. A on to strašně rád udělá, protože on je ten dobrý, milující táta, který čeká na vás s otevřenou náručí. Já se budu modlit jednoduchou modlitbu a opakujte tu modlitbu všichni, kdo chcete po mně. A pak budeme pak ještě se budu modlit za další věci, ale budeme zpívat píseň a budeme končit. Pane Bože, já dneska přicházím k tobě. Já vím, že jsem nedokonalý. Já se nechci snažit před tebou, ale přicházím k tobě takový, jaký jsem. Já ti dávám svůj život. Staň se mým pánem. Já tě chci nasledovat. Děkuji ti za to, že ty jsi mě přijal. Díky ti za to, že můžu být teďka tvým synem nebo tvojí dcerou. Pane Bože, ukaž mi, jak můžu jít dál za tebou. Chci tě nasledovat po zbytek svého života. Amen. Amen. Přátelé, pokud jste se upřímně modlili tuto modlitbu, ať jste tady v sále, anebo nás sledujete skrze záznam nebo online teďka, tak Ježíš přišel a stal se vaším panem a bude váš život vést. A udělali jste to nejlepší rozhodnutí, které jste mohli udělat. A doporučuji vám, abyste při nejlepší příležitosti se nechali pokřtit ve vodě před té stvrzení tohoto rozhodnutí. A Ježíš bude říct s váma, nesnažme se. Přijďme k Ježíši takový, jak jsme. Poslední modlitbu, kterou se chci modlit, je za nás, za všechny, kdo nějakým způsobem, častěji nebo méně častěji, ale cítíme, že jsme odsuzováni náboženstvím a přijali jsme tu roli toho staršího bráchy, který se snaží, který dělá všechno dobře, ale pořád to nestačí, protože to nestačí. Že na Boha nemůžeš ničím zapůsobit. Zapůsobíš na ně jedině tím, že přijdeš a řekneš, podívej se, jak jsem podělal svůj život. To je jediné, kdo říká, wow, konečně jsi na to kapnu. Chci se modlit o to zjevení pro vás, pro všechny. Ať jste tady v sále, anebo nás sledujete online. Ať Bůh vám to ukáže, ať On vám to zjeví. Že si myslím, že to nikdo nedokáže vysvětlit, že to potřebuješ prožít ve svém srdci. Prožít to přijetí. Duchu svatý, já tě vítám na tomto místě a já tě prosím teďka o to, aby si vedl svoje děti domů, aby si je vedl z otroctví hříchu a smrti, aby si nás vedl domů, ať můžeme jít domů k otci, domů k tátovi, který nás miluje takové, jak jsme. Já se modlím Duchu svatý o to, ať se teďka nadpřirozeným způsobem stanou věci, které nedokážeme vysvětlit skrze mysl, ale ať porozumíme tomu, že ty čekáš na nás a že se můžeme setkat s tebou jedině pod křížem, že se můžeme setkat s tebou ve smrti, že se můžeme setkat s tebou tenkrát, když rezignujeme, když uznáme tvoje vítězství. A já ti děkuji, Ježíši, za to, že to dneska děláš a že můžu vidět tady ne ducha sirotku, ale můžu vidět ducha dětí, kteří se vracejí domů. A já se modlím, Pane, o to, ať každý, kdo potřebuje být vysvobozen z náboženství, ať je teďka vysvobozen a uvolněn z jakéhokoliv otroctví, ať může upřímně a naplno tě nasledovat, protože proto jsi zemřel. Proto jsi zemřel za mě. A já ti za to děkuji, Ježíši. Amen. Amen, přátelé.
Přátelé, budeme zpívat poslední píseň a já poprosím, kdyby tam k tomu stolku informačnímu mohli jít pořadatelé a poprosil bych zvlášť ještě Tomáše Najmona, pokud nemusí odcházet, kdyby tam mohli jít taky a pokud potřebujete, aby vám dal někdo oběti táty, aby vám sloužil tím dárem synovství a otcovství, tak zajděte za Tomem Najmonem, to je tam tenhle chlapík s orlem. Můžeš tady ještě být, Tome, chvíli? Jo, díky, super. A věřím, že něco nadpřirozeného budete moci přijmout skrze službu Toma nebo koukoliv jiného z těch poradců. Pojďme zpívat.